Ahoj. My vás vítáme u druhého tréninku. Dneska si společně zase zacvičíme. Jsme rádi, že jste minule na nás koukali. Doufám, že vás to bavilo tak jako nás. A teď se pojďme společně trošičku rozcvičit a protáhnout. Navážeme tím na minulý trénink. Začneme zase nějakým tím protažením, zahřátím těla. Máme tam připravenou nějakou reakci, posilování a zakončíme to zase nějakým hraním se s míčem. Doufám, že jste si připravili všechny pomůcky, co jsme vám říkali a asi se můžeme do toho pustit. Začneme jako na minulém tréninku. Rozběháme se, užíváme u toho ruce. Zrychlíme. Zase nikam se nepředkláním, nezakláním. Tak jo, dobrý. Dáme si pár výpadů, pět na každou nohu. Abyste mít rovný záda. Ještě na druhou nohu. Tak ještě dva. Tak super. Přejdeme k dalšímu. Pojďme, dáme si panáka jako minule, zase 10krát tleskneme. Tak teď se ujmeme pozici horolezce. Tak to vám to ukáže. Zase důležitý rovný záda. Ruce pod ramenama. Nekoukat na nohy, ani ne před sebe. Mít hlavu v prodloužení těla. Tak super. Tak 20 vteřin. Dobrý, vydechneme, odpočineme. Dáme si to celé ještě jednou ve větší intenzitě. Takže začínáme. Lehký výkus. Tak jdeme. Si to trochu zrychlíme. Zvolníme. Vydecháme se u toho. Tak dobrý, přejdeme zase k výpadu. Nemusíme dělat výpady v bok, klidně můžeme teď dělat výpady takhle dopředu. Zase pět na každou nohu. Koleno vám nesmí před špičku. Záda zase rovný. Snažíte se nepokládat nohy na zem. A na přední nohu si stoupám na celý chodidlo, nejenom na špičku. Tak, paráda. Tak zase jsme udělali na každou nohu pět a přejdeme zase na panáka. 10krát lesknout pořádně nad hlavou. Vám záda ukáže horolezce. Zase to si pojď. Dobrý. Tak, vydecháme. Taky rozhýbání máme za sebou. Přejdeme k protažení. Takže zase prokloužíme se ramena. Na druhou stranu. Jdeme
na každou ruku zvlášť, jednu dopřed, jednu dozadu. Na druhou. Užíme si boktaj. Na diskotáce teďka. Tak, protáhneme hlavu. Jsme úplně zapomněli, tam bychom měli začít. Kdo se u toho nehrbí? Zatoužíme. Dobře, dáme takhle. Rameno. Dobrý rameno. Ten dynamický stretching. Zdáhne nohy. Tak zase kolena máme na plný, vykrčíme. Myslím si, že protažení dobrý. Když jsme pomůcky, co jsme říkali, jestli někdo má švihadlo, někdo následuje s koštěte, někdo tkaníčku od bod. Dáme si jí. Kolena sem. Budeme skákat. Budeme skákat z jedné nohy na druhou, odrážíme se ze špičky, dopadáme na druhou nohu, zase přes špičku dopadneme, ze špičky se odrážíme a takhle skáčeme. Budeme takhle skákat dozadu, budeme takhle skákat dopředu. Přijdeme na skákání s nožmo, se odrážíme se s obou nohou, dopadáme na obě nohy, aby se někdo neodrážel. Jak takhle. Jdeme na bok. Zase můžeme skákat dopředu, dozadu. Přešlapujeme přes švihadlo nebo násadu. Používám u toho ruce. Můžeme přešlapovat vysoký kolena. Disciplína bok bude skákání o 180 stupňů, to znamená, že budete skákat, takže dopadáte zády k nám, nebo zády k monitoru, nebo k tabletu, k telefonu, nevím, na čem nás koukáte. Zase točíme se furt na jednu a tu samou stranu, takže když se točím tam doprava, tak zpátky se točím doleva. Vypadá to nějak takhle. Takže to vypadá. Odrážím se s obou nohou. Vypadá na obě nohy.
vám k tomu ruce a rotaci se rozdělá. Tak, dobrý. Teď se otočíte, abyste to měli před sebou, ne vedle sebe. Já ukážeme na něhle, bude lepší. Když se chvilku vydechněte, budeme vlastně to samé, budeme skákat z jedné nohy, s tím, že teďko neskáčeme z jedné nohy na druhou, ale když se odrážím z pravý, dopadám na pravou a zase z pravý zpátky. Kolik jim dáme? Pět? Tak pět na každou nohu. Z pravý na pravou, pětkrát, pak z levý na levou. Tak jdeme. Přejdeme rovnou na levou nohu, zastavujeme. Máme, jdeme zase s obou nohou na obě. Dobře, jdu dozadu. Skáče, můžeme přidat intenzivně. Jdeme zrychlej. Vydechneme. Stoupneme si jednou nohou dopředu, jednou dozadu a budeme takhle přesto stříhat. Klasický nůžky. Kdo zvládne, může dávat nohy dál od sebe. Neskáče normálně. Se přidáme na rychlosti. Dobrý. A poslední, když se budeme nabít, dále přešlapování. Zase začínám tady, dopředu, dozadu, používám ruce. Vysoký kolena. Jdeme, vysoký kolena. Dobrý, stačí. Ještě se napít. Započátý napitý. Přidáte si kartičky, jdeme na druhou část tréninku, což je reakce. Pojďme se někam odložte, využijeme až za chvíli. Českošívá reakce. Půjdeme do nějakého pohybu, bude to zatím mírný klus, který bude střídat něco jiného. Budeme vám říkat části těla, který vy se budete muset dotýkat, následně to přejde na nějaký předměty. Takže můžem, připravená, se běžíme, pata. Tak já budu jenom běhat na klen. Nos. Záda. Dobrý. Přejdeme takhle poskakování, stříhání. Přejdeme na předměty, jo? Tak zem. Postel. Postel. Dobrý, skáčeme. Zkusíme se do toho stropu. A zem. A dveře. Dobrý. Přejdeme zase k běhu. A jdeme zase části těla, jo?
Tak koleno. A budeme zvyklat, jo? Hlava. Zadek. Noha. Chodidlo. Lopatka. Dobrý. Vydechneme chvilinku. Chvilinku vydechneme. Budeme zase na předměty. My se omlouváme, my nedisponujeme tolika předmětama, co máte mít v pokoji. Tak Vára se tady bude jenom tak hýbat a vy budete běhat. Přejdeme teď ke skákání, budeme stříhat teďko. Takhle, jako bychom skákali panáka, bez rukou. A jde, jo? Stůl. Židle. Postel. Sourozenec, nebo člen rodiny. Zem. Tak. Dobrý. Jdeme zase do běhu. A jdeme teďko. Sednout si na zadek. A rychle nahoru. Honem, honem, honem. Tak, lech na břicho. Písko. Dřev. Dřev s výskokem. Klid. Jdeme, jdeme, pojď, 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 pojď. Ještě vydrž, ještě vydrž. Tak, otoč se. A na druhou stranu. A klid. Ježišmarja. Dobrý, vydechneme. Tak. Přejdeme na tu část s čísly. Vezmeme čísla, poskládáme si je tak, jak jdou za sebou. 1, 2, 3, 4. Dáme si je takhle trochu dál od sebe. Záleží na vás, jak máte velký pokoj nebo kde cvičíte. Jak vám to prostor dovolí. Souhnete si dál od těch čísel. Souhnete si dál od těch čísel a zase budeme v nějakém pohybu. A já vám vždycky budu říkat buď to rukou nebo nohou a číslo, kterého se dotknete. A vaším úkolem je co nejrychleji se dotknout toho čísla. Samozřejmě pak ty čísla nějak promícháme, aby to nebylo tak jednoduché. Tak Váro, asi začni. Začneme zase mírným kusem. A půjdeme ruka dva. Noha čtyři. Ruka jedna. Ruka tři. Noha tři. Hlavně prosím vás, nešlapejte na ty čísla, aby vám takhle potom neujelo, jo? Šlapeme předně. Noha čtyři. Noha jedna. Noha dva. Ruka čtyři. Ruka tři. Ruka jedna. Dobrý, zpomalíme. Vydecháme. Chce mi střídat. Pohodě. Tak jo. Dobrý, tak zatím si vydechejte, necháme vydechnout paní trenérku. Promícháme čísla. Začneme dvojkou. Skončíme jedničkou. Takže 2, 4, 3, 1. To bude za pekli. Tak. Moje známky. Ne, samozřejmě, já si měl jsem vědět. Tak, vydechaný. Počatý, jestli někdo se stihnul napít. Nepíte už do tréninku moc, že vám pak není špatně. Tak začneme teďko. Dáme běhání, dáme takový nějaký skákání. Půjdeme zase to samé. Noha jedna. Ruka jedna. Ruka čtyři. Noha tři. Ruka dva. Noha dva.
Noha jedna. Ruka tři. Ruka čtyři. Noha dva. Tak teď dáme dvě čísla po sobě, jo? Budete se snažit co nejrychleji dotknout se jednoho, následně druhého čísla. Dáme to zase z rádoby běhu. Tak jedeme. A dáme ruka 4, 1. Tak rádím se zpátky, běžím. Noha 3, 1. Noha 1, 2. Ruka 2, 1. Noha 4, 1. Tak, dobrý. Zvolním, vydechám. Uděláme ještě jednu modifikaci. Čísla si dám kolem sebe. Uděláme takovou malou pyramidu. Je to úplně to samý. Čísla si dáme 4, 3, 2, 1, pak to ještě vyměníme. A zase jdu rukou nebo nohou na jedno číslo, na druhý. Po případě, ano, vždycky to bude stejná ruka a stejná noha, takže když budete třeba 4, 1, tak na čtyřku, když tam šlápnu levou nohou, tak pak na tu trojku zase musím šlápnout levou nohou a zase se vrátím zpátky a pokračuju. Tak Bára připravená, vy taky. Tak jedem, ruka tři. Ruka jedna. Ruka dva, čtyři. Noha tři, jedna. Ruka tři, dva. A 4, 3. Ruka 5, 4. To mám na 5. Ruka 1, 2. Noha 2, 1. A ruka 3, 1. Tak, dobrý. Dáme ještě jednu výměnu čísel. Dáme ještě jednu rychlou výměnu čísel. Proměníme čtyřku s jedničkou. A dvojku s trojkou. Tak, poslední, dáme to rychleji. Vidíme, jestli zvládnete tři čísla. To bude oříšek. Tak jedem do pohybu. Ruka 1, 4, 3. Paráda. Noha 4, 3, 1. Noha 2, 3, 4. Nevadí, pojď. Máme poslední dvě. Ruka 1, 3, 4. Bára tady dělá taneční krásné. Poslední noha 2, 1, 2. Tak, dobrý. Rychejte, pozbírejte si čísla, běžte se napít. My se též jdeme napít a přejdeme na poslední část tréninku. Napitý, odpočatý, my tež jdeme na poslední část, vlastně závěr dnešního tréninku.
Budeme k tomu potřebovat tenisák, věnový míček nebo házenkářský míč. Uděláme se s tím jenom takovou míčovou gramotnost plus nějaký protažení, protože dneska jsme si dost namakali, že jo? Tak to, tak dáme něco s tím. Vezmeme teda míč. Sousedi budou určitě rádi, ti, co bydlíte v paneláku. Začneme takhle driblovat, zase dribluju do výšky pasu. Kterou se ještě u toho vydechám. Musím míč přehodit zase z jedné ruky do druhé. Jednou rukou, když takhle můžu bouchnout. Hodně si můžu bouchnout takhle za zády. Už to povede. Tak. Zkusíme. Stoupneme si, dáme si širší stoj roztročný. S nádechem dribluju a s výdechem dribluju a co blbě ukazuje, když na to. Já budu mluvit, Bára bude ukazovat. Nadechnu se, rozkročím se, dribluju a s výdechem dribluju níž. Vy by to nesmělo a vlupit, že? Pojď. Dribluju níž a předkláním se a vydechuju. Mám natažený nohy, protahujou se mi vlastně zadní stehna, lejka, tak a zase s nádechem nahoru a ten míč vydribluju ven, nahoru. Ne ven. Tak. Půjdu se do druhé ruky. A zase s nádechem. Jsem nahoře. A s výdechem dolů. Možná fakt lepší driblovat házenkářským balonem, který sáčí jsou jak který. S kterýma se hraje na výhledu. A zase výdechem nahoru. Tak. Teď si chytím míč do ruky. Tak. Vezmu si druhý míč. Vyhodím nahoru, vyhodím do ruky, chytím. A já si chvilku. Jo, vždycky hážete jednou rukou, druhou rukou si balonek podáváte do té, kterou házíte. Tak zkuste to párkrát, pak si to prohoďte a budete házet tou druhou rukou a druhou rukou podávat. Tak pak můžeme zkusit, když vám tohle bude, vzít balonky do obou dvou rukou, vždycky nadhodím levou, chytnu ho levou, nadhodím pravou, chytnu ho pravou. Tak super, komu to jde, tak může zrychlit, komu to nejde, tak zpomalí, zkusí to pomalu. Můžu zkusit jednou rukou, pak druhou. Tak, teď si zkusíme balónek přehodit z pravý ruky do levý a z levý do pravý. Super. Prohodíme i směr. Takže to nejde prohodit směr. Ježiš, tak směr neprohazujeme, ty to nejde. Už máme dva míče, můžeme zkusit dribly s obouma míčema. To jde dneska. Super. Je by to nechvět. Tak. Vezmeme míč zase. Ještě protáhneme nohy. Jdeme dolů. Jdeme až za patu. Podáme si míč mezi nohama. Zase přineseme váhu na druhou nohu. Noha je furt propla. Protahujem. Dobrý. Tady věci ti, co mají tenisák, jestli to úplně půjde, ale vyzkoušíme. Půjdeme do záklonu. Rozsáhneme nohy. Půjdeme do záklonu a házíme míč za zády a snažíme se ho prohodit mezi nohama. Ale musíme ho ještě chytit. Asi takhle. Ti, kteří si mají problém, tak ten míč si takhle klepnou dozadu o zem a takhle toho odskočí a ten míč. Párkrát vyzkoušejte, taky párkrát zkusíme.
šlo, nešlo. Tím bychom asi zakončili dnešní trénink. Doufám, že vás to baví stejně jako nás. Určitě nezapomeňte ve čtvrtek od 5 hodin na další trénink. Bude tady s vámi Bára a Honza Hrdlička, už je znáte. No a... Povídej. Promiň. A určitě řekněte o našich trénincích svým kamarádům. Je úplně jedno, jestli to jsou házenkáři nebo nejsou. Určitě chceme, aby se s náma zacvičilo co nejvíc dětí a aby jsme si to spolu užili a spolu se trošičku prohejbali, rozhejbali, protáhli. Je to dobrý zvednout se od PlayStationu a jít si trošku zaběhat. Časně tak. Tak my vám děkujeme za dnešní trénink a budeme se na vás těšit kdy? Ve čtvrtek? 5 hodin. Čau.